Vítám tě u dalšího videa na kanále chilipaprika.cz. Je to trošku po delší době, omlouvám se, ale teď to úplně nešlo. Nebyla na to vhodná situace. Ale pokusím se vám to vynahradit tím, že si dáme dnes další challenge. Tak jdem na to. Tak v dnešním challenge jsem si pro vás připravil, jak jste mohli vidět už na storíčku, Big Black Mamu, kterou už jsme plánovali předtím, ale říkám, bohužel na to nebyla situace. Dneska to nebude čerstvá paprička. Tak Big Black Mama je sušená. Je to teda moje úroda, moje Big Black Mama, ale je sušená, není čerstvá. Jo? O to je to pro mě asi horší, protože není šťavnatá, je to prostě suchý, bude se to blbě žvíkat a ještě předtím, než to vůbec jako budu schopnej požvíkat, tak si myslím, že mi to rozpáře hubu. Takže takhle ta kopertinka vypadá. Klasicky mám tady připravený mlíčko pro všechny případy. Mám tady hajzlpapír na snoplíček, ať se může smrkat pěkně. No a nic, no, nebudu zdržovat. Jdem na to. Tak jo, tu stopku jsem si z toho utrhl. A jdem na to, přátelé. Ty vole, no už to jede. Ty krávo. Oši a děvčata, ty vole. No. Není to taková síla jak Dragon's Breath, což byla ta nejsilnější paprička na světě. Ale je to síla, ty vole. Nepálí to ani v puse, po stranách, nic takového. Spíš jako jazyk brutálně pálí. Cítím, jak mě to pálí v žaludku. To není dobré. Ty vole, Asi by byla čerstvá, tak mi to dá asi větší záhul, ale ty vole, i tak to jede. Ugh.
Ty vole, to hřeje, od žaludku až úplně, hlavně jazyk, ty vole, no. V puse, rty, nic, to je úplně v klídečku, nejde to cítit. Ale ta Big Black Mama jede úplně těžce na jazyku. Ty kokos. Samozřejmě sliny, že jo, klasika. Zase jsem si nevzal opět kyblík. Ale děcka je to příjemný normálně, úplně cítím teplo, úplně i jako kdyby mě šlo teplo i z kůže přímo, jako z ruk a je to fakt jako pálí to jak prase, ale je to příjemný pál, fakt se jako cítím se dobře, úplně Chuťově necítím nic, protože ta sušená, vysušená paprika, ona, ta chuť tam prostě jako vymizí, jo? Není to jak když sníte čerstvou, že ještě cítíte nějakou chuť té papriky. Pardon. Ale jo, jako jede to krásně. Má to přes 1 000 000 SAU. 1 000 000 a něco málo. Takže už to je milionovka. Ale není to tak strašný, no. Možná je to i tím, že to je prostě sušený, ta paprika už. No. Dneska ani nebrečím, mám teda slzíčky v očích, to jo, ale není to takový extrém, no. Zase jo, pro lidi, co nejsou zvyklí jako jíst pálivý, tak to bude jako granát, jo, určitě. Ale po minulé zkušenosti s nejsilnější paprikou na světě, ještě k tomu čerstvou, mě to úplně na prdel neposadilo, jako jo, ale i tak jako to kakáníčko bude asi trošku pálit. Potom. No a už to přechází, už jenom cítím příjemný teplo od žaludku přes krk. Trošku vzadu na jazyku to ještě popaluje, ale jinak jsem ready, no, jako asi v pohodě. Tak jo, přátelé, tohle byla Big Black Mama. Už si můžu v klidu dát i mlíčko. V pusi už to nepálí. To mlíko je spíš na ten žaludek hlavně. A co k tomu říct? Chuťově jsem si to moc neužil, protože paprička byla už sušená. Pálí to pěkně, hlavně na jazyku, jinak jako v puse, tak a všeobecně to cítit nejde. A není to žádná hrůza, no. Každopádně má to 1 000 000 a něco málo SHU, takže cítit to jde a pro lidi, kteří nejsou zvyklí na pálivý, tak to určitě bude granát. Takže tohle byl dnešní challenge, Big Black Mama. Mějte se krásně, ať se vám daří a čaute u dalšího videa. Já si jdu dopít mlíčko.